třeba říct si popravdě, jak to bude. Testy, které jsou indikované ze strany lékaře nebo hygienické služby, samozřejmě hrazené budou. Testy pro skupiny obyvatel, které se nemohou očkovat, hrazené budou. Testy budou hrazené pro mladistvé mladší 18 let. Testy budou hrazené pro lidi, kteří jsou očkovaní, nebo pro ty, kteří už jsou rozočkovaní. Co nebude se hradit, to jsou vstupenky do kina, do hospody, ke kadeřnici, pro ty lidi, kteří z nejrůznějších důvodů odmítají očkování, protože oni tu alternativu ale dost možná mají. Také vstupy do práce. Omlouvám se, dost možná se také vstupy očkování. Do práce, protože ti lidé by se šli třeba otestovat, pokud by se necítili dobře, aby neohrozili své kolegy v práci a tímto způsobem třeba teď nebudou postupovat a než by přišli o plat, tak si řeknou, že raději do práce půjdou, i pokud jim třeba nebude dobře. No a nemohou zavolat svého praktického lékaře a požádat ho o to, aby jim elektronicky jaksi vystavil žádanku na ten test. A ten test mají samozřejmě v tom případě bezplatný, protože to už je indikovaný test, to, co jste zmínila. Tady prostě politici směšují dvě věci a já bych byl strašně rád, kdyby už si konečně uvědomili, že volební kampaň skončila. Virus žádné volby nezajímají. My prostě se řítíme do průšvihu. Máme 12% pozitivních testů, to znamená, ta epidemie v současnosti nezvládnutá. Nárůsty jsou dvojnásobné oproti minulému týdnu a prudce se nám zhoršuje situace v nemocnicích, takže na co chceme jiného čekat? Máme zde 400 tisíc neočkovaných seniorů, které velice obtížně přesvědčit, protože jsou obětí nejrůznějších fake news a různých blábolů, ale máme zde, a to je teďko důležité, velkou skupinu lidí, kteří již byli očkováni na začátku roku. Jsou to také seniori, jsou to zodpovědní seniori a my musíme teď umožnit možnost se přeočkovat tou třetí dávkou, aby oni svoji imunitu posílili, protože bohužel nesplnila se očekávání, že imunita po očkování a po prodělané nemoci bude dlouhodobá. Ona je, ale postupně klesá a stává se méně účinnou.